hockey.cz na Instagramu. Prej, vraťte zemi budoucnost. 6 usměvavých smajlíků až do pláče, dobrý for, usměvavý smajlík. Tady té reakci moc nerozumím, jestli to tam hokej jenom takhle utrousil, nebo jestli to je legrační nebo veselý. Já si myslím, že je důležitý myslet na budoucnost. Ale budoucnost čeká prostě každýho z nás, to je zítra, to je za rok, to je třeba za 10 let. A já, podle mě je hodně důležitý, v jaký zemi za tuhle dobu budeme žít. Jestli budeme žít v zemi, která je zadlužená, která pošlapává lidský práva, míří zase někam na východ. To už jsme tady přece měli. A ty volby a pak i ty zvolený politici rozhodují o tom, kam bude směřovat naše země. A já nechci skončit někde v dluhové pasti nebo v jedné partičce s politikama, jako je Viktor Orbán. Proto si myslím, že tyhle volby jsou důležitý a že nechceme, aby Českou republiku do budoucna řídil oligarcha s extrémistama. A není to jenom o směřování té země v mezinárodním kontextu, demokracii a lidských právech, i když ty jsou naprostý základ. Ale je to, aby se Česká republika rozvíjela. Takže tady mi píše na Instagramu Václav. Prosím, migranty, homosexuály a další nebinární transgender individua směřujte do Ruska. Tam vás přeléčí. Pokud si myslíte, že se dá sexuální orientace léčit, tak máte asi nějaký špatný informace. Ale berme to tak, každý jsme se narodil nějaký a každý máme právo na štěstí. A tu jinakost, tu individuálnost, když chcete léčit, jak sám píšete, tak to zapříčinuje pouze utrpení a člověk by měl mít právo žít život šťastný, žít život bez utrpení. Zkuste se nad tím zamyslet. A teď nám píše Radek. Radek, ostatní mají možnost si vydělat anebo nakrást, ale důchodci jsou závislí na svých důchodech, tak nebrzděte jejich navyšování. Rozhodně nebrzdíme navyšování důchodů a v tomhle volebním období jsme několikrát podpořili jejich valorizaci. Ale musíme i zajistit, aby na to navyšování důchodů byly peníze. A to my umíme. A již v tomhle volebním období jsme prosadili spravedlivou valorizaci, protože někteří seniori byli ochuzeni kvůli nespravedlnosti systému a prosadil to právě náš poslanec Mikuláš Ferenčík. A výše důchodu jsou samozřejmě důležitý, protože lidi, kteří celý život pracovali, si zasloužej mít v tom pozdějším věku ty své jistoty. A proto jsme podpořili i navýšení valorizace důchodů. A já bych se tady trochu ohradil o tom, jak píšeš a ostatní mají možnost si nakrást. Slušný člověk nekrade, ať je mladý nebo starý. A další zpráva, Pepa, e-mail. Bohužel v tomto případě bych zvýšenou inflaci úplně nepřisuzoval vládě. Bylo jasné, že bude vyšší, je to tak snad po celém světě. A to, že mají lidé peníze na svých spořících účtech, kde je 0,0 nic zhodnocení, za to nemůže stát. Celku jsem vám i fandil, ale to věcné a někdy úplně zbytečné schazování vlády není na místě. Trochu to smrdí populismem. Bylo jasné, že bude krize a bude hůř. Jistě, některé kroky vlády se mohly udělat lépe. Neříkám, že ne. Smajlík. Pepo, v jedné věci máš pravdu. Fiskální politika dává vládě skutečně pouze omezené možnosti, jak zacházet s inflací. Ale v našem případě vláda inflaci výrazně ovlivnila. Díky covidu držela biznis strašně dlouho zavřený a na uzdě a do toho pumpovala peníze do ekonomiky. A i NKÚ, který hodnotilo ve své zprávě rok 2020, hovoří o tom, že téměř polovina peněz vynaložených vládou, které šly na dluh, nebyla na boj proti covidu a dokonce ani nemířila jako aktivní pomoc lidem, kteří skutečně potřebovali. A tam to všechno začalo. Vláda rozhazovala peníze na všechny strany, škrtila služby a obchod, řada z nich zkrachovala a teď se nemůžeme divit, že ceny u nás velmi rychle rostou. Ale aby to nebylo jenom o mém slovu, tak já třeba odcituju ekonomické odborníky v časopisu Forbes. Zažíváme doslova cenový šok. Ceny rostou téměř napříč celým spotřebním košem a výrazně se zvedají i životní náklady. Inflaci už netlačí jen růst nákladů na produkci a nedostatek materiálu, ale také poptávka. Lidé během pandemie našetřili peníze a začínají je utrácet. To komentuje vývoj hlavní ekonomka Raiffeisen Bank Helena Horska. Tlaku na ceny podle ní přispělo i nešetrné hospodaření vlády a s tím souhlasí i ekonom BH Securities Štěpán Křeček. Centrální instituce reagovaly na pandemii rozhazováním peněz na všechny strany.
Ve stejné době se však pozastavovaly výrobní kapacity, což snížilo množství produktů na trhu. Nemůžeme se proto divit, že nyní narůstá inflace. Nejde tedy o žádný populismus, ale o doložená fakta. A dál nám tady píše Alejandro Amorales přes e-mail pravděpodobně reakce na představení našeho plánu Bilion pro Českou republiku. Komouš jako vyšitej. Všechno budou dělat roboti, pivo bude zadarmo a fotbal každý den. To už ale někdo vymyslel, tučím v roce 1516 a jmenuje se to Utopie. No a vidíte, od roku 1516 se toho spousta změnilo. Skončil feudalismus, skončila povinná robota, objevila se industriální společnost a pak informační společnost, digitalizace a robotika. Takže to není žádná utopie, kus té budoucnosti. Žijeme už dnes a i ten náš program Budoucnost pro Českou republiku obsahuje jasný financování, soukromí peníze, investice v podnikání. Nevím, co je na tom komunistického. Neslibujeme teda pivo zadarmo a fotbal každý den, což je podle mě nějaká písnička od Orlíku, ne? Ale propracovaný program, který má finanční rámec, který budeme demokraticky prosazovat a podle kterého se budeme řídit, ne podle toho, co někdo napíše na Facebooku. A proč je důležitý jet podle toho programu Bilion pro Českou republiku? Protože ty investice nám právě umožňují být připravený na to, co nám budoucnost přinese. A já se na ní těším.